Zdravím vás. Co myslíte, existují hrdinové různých legend a pohádek, třeba že v ně skoro nikdo nevěří? Možná, že tato stvoření žijí přímo vedle vás, jenom se umějí dobře schovávat. Hrdinka našeho dnešního dílu je obyčejná dívka, Sabrina Ravenová, která bydlí v australském městě. A jak víme, Austrálie je zvláštní světadíl, obydlený podivnými zvířaty. Některá zvířata zeleného kontinentu se nevyskytují nikde jinde na světě a o některých vůbec netušíme, že existují. Ale tato Australanka už zřejmě ve svém životě viděla hodně neobvyklých zvířat. Otázkou je, jestli Sabrina přemýšlela o tom, zda existují i hrdinové mýtů a pohádek předtím, než se jí stala tato příhoda. Jednoho večera po náročném pracovním dni šla Sabrina do koupelny osprchovat se a zrelaxovat. Tam uslyšela divné zvuky vycházející ze stropu. Když se Sabrina podívala na místo, odkud bylo slyšet šustění, uviděla malou dírku a chumáč srsti. Vypadalo to strašlivě. Co by to mohlo být? Zeptala se v duchu Sabrina sama sebe. Možná je to jen myš. Obrovská chlupatá housenka nebo vylíhnuté pavoučí hejno. V každém případě takoví spolubydlící se dívce vůbec nelíbili. Přesto si vylezla na židli a pokusila se do toho chumáče strčit prst, což pravděpodobně nebyl dobrý nápad. Ale stvoření se neleklo, ani neuteklo, spíš se naopak pokoušelo prolézt skrz skulinu. To Sabrinu děsilo. Teď neznámé stvoření vystrkovalo z díry tlapy z drápky. Slečna byla na rozpacích, co to může být a jak dlouho to žije v jejím stropě. Napadaly ji různé hrůzné bytosti z hororu. Tu noc Sabrina špatně spala a z rána zavolala kamarádovi, zoologovi. Společně pak znovu prozkoumali skrýš a kamarád vyvodil, že zvířátko, žijící ve stropě, je kusu liščí. Kusu liščí je z čeledi kuskusovitých. Jeden z největších vačnatců v Austrálii. Zvířátko je velké 35 až 55 cm a váží 1,2 až 4,5 kg. Žije ve vzdálených maloobydlených okresech a na předměstích většiny australských měst. Sabrina Ravenová zveřejnila na své facebookové stránce, že do jejího domu zvířata vnikají často. Slečna bydlí nedaleko Brisbane a mívala různé divoké návštěvníky, od strak, ještěrek až pohady. Teď se u ní ubytoval kusu liščí. V místě, kde bydlím, je hodně takových zvířat. Po setmění strašně křičí, píše slečna Ravenová. Sabrina se neustále snažila najít jakékoliv otvory v domě, ale stejně nechápala, jak se zvíře dovnitř dostalo. Také jí docházelo, že je zbytečné opravovat díru ve stropě v koupelně, protože zvířátko si prostě udělá další. Ptáte se, proč toho nevítaného hosta nechytila a nevyvezla do lesa? Ale to není tak jednoduché. Na své facebookové stránce Sabrina píše: V mém státě jsou kuskusové pod ochranou, proto když zvířátko chytím, musím ho vypustit v okruhu 20 metrů od místa chycení a oni se pak prostě vracejí zpátky. Teď, po roce společného života, se vztah mezi Sabrinou a Fluff, tak slečna zvířátko pojmenovala, stal do jisté míry přátelský. Je to prostě milý chomáč srsti, který můžu s jejím dovolením pohladit, říká slečna Ravenová. Jsou jemné jako králičí. Pokud jde o kusu, Fluff je překvapivě vnímavá. Dovoluje slečně Ravenové v noci odpočívat. Je docela tichá na rozdíl od jiných kusů. Slečna Ravenová plánuje pro kusu postavit několik beden jako hnízda a rozmístit je kolem svého dvora. Doufá, že tohle přesvědčí Fluff k přestěhování. Ale do té doby Sabrina nemá nic proti spolubydlení s okouzlujícím kusem. Těžko se zlobit na někoho tak milého, říká slečna. A to je, kamarádi, pro dnešek všechno. Jak by se vám líbil takový spolubydlící a co byste udělali na místě Sabriny? Pište svůj názor do komentářů a nezapomeňte dát like a sdílet toto video s přáteli. Zatím nashledanou.